Pojďme si teď ukázat ještě jeden zajímavý příklad užití umělé inteligence. V Plzni AI pomáhá hlídat veřejný prostor přes kamery a speciální zvuková čidla. Těch kamer je v Plzni kolem 300. Není v lidských silách, aby se na to strážníci koukali neustále. K strážníkům přijde krátká zvuková ukázka z čidla, nějakým způsobem klasifikovaná jako mužský křik, křik rozbití skla a agrese, může přijít i výstřel. Strážník si může přehrát krátkou ukázku. A zároveň s tím alarmem se mu zobrazí všechny kamery, které jsou dostupné v okolí. Vyhodnotí, že je tam nějaká roztržka, pošlou tam hlídku, vyřeší se v krátkém čase. Tyto takzvané chytré uši vyvinula taktéž plzeňská firma Yalut Embedded. Pomáhá kamerám slyšet. Zařízení dodává firma zákazníkům po celém světě. Trénujeme neuronovou síť na databázi, kterou sbíráme 6 let. Dneska čítá 600 000 vzorků a z této se následně natrénuje model, který potom běží na tom zařízení. Vyhodnocuje to ten celý kontext zvukové nahrávky a v rámci toho kontextu dokáže rozhodnout, zda se jedná nebo nejedná o tu nebo danou událost. Čidlo je naučeno také na zvuk dronů, které se v poslední době často užívají pro zásobování věznic kontrabandem. Nebo funguje i jako hlásič vandalismu sprayerů. Řešíme detekci spreje právě především tím, že detekujeme přípravu na stříkání a ten zvuk kuličky ve spreji, protože takovýmto způsobem jsme schopni detekovat sprej, řekněme, na nějakých až 50 až 80 metrů v těch nejlepších podmínkách.